následujícím videu vám nahraju postupný návod upletení dalšího jednoduchého ozdobného lemu. Ještě jsem upletla 5 řad lícovým žerzejem, aby ten lem pěkně vynikl. Lícový žerzej pleteme z lícové strany hladce a z rubové strany obratce. Na 2 jehlice si naberu potřebný počet ok. Pro tuhle ukázku jsem nabrala 40 oček. Jednu jehlici vytáhnu a budu postupovat tak. První očko sejmu, druhé upletu hladce, můžu obyčejně. Teď pravou jehlici podsunu pod levou a spodem naberu jedno očko navíc. Takhle, upletu hladce, znovu podsunu, naberu. Upletu hladce, podsunu, naberu, upletu hladce, podsunu, naberu, upletu hladce, podsunu, naberu, upletu hladce. Podsunu, naberu, upletu hladce. A tak pokračuji do konce řady. První očko sejmu. Přizidám před práci a nabírané oko sejmu. Pletené upletu hladce. Před práci sejmu. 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 Upletu hladce. A tak pokračuju do konce řady. Poslední krajové oko upletu obratce. První oko sejmu. A 2 spletu hladce. Další 2 spletu hladce. Další 2 spletu hladce. A tak až do konce řady. Spleteme vždycky 2 oka hladce. Poslední krajové oko pleteme obratce. První oko sejmu a až do konce řady pletu hladce za přední nitku.
Ještě další řadu upletu hladce. Ještě upletu pár řad lícovým vzorem, aby kraj pěkně vynikl. A dále můžeme pokračovat vzorkem podle vlastního výběru. Tady jde vlastně jenom o ten okraj.